se svým trenerem Kevinem Strajbosem, tak teď se mi zdá, že ten náskok rozhodně zvětšil. Vezme čudlu, vole, my o tom obsáme, bude super. Je pravda, že jich je tam sice jenom 20 ale konkrétně se ta startovní pole nějak neroztahává. Dále buď máme všechny v té zadní části tratě, anebo